Dobrý den, jmenuji se Martin Zuzaňák a v dnešním videu ze společnosti Kopos Kolín se seznámíme s nastřelováním kabelových příchytek. K dnešnímu videu jsem si pozval svého kolegu, produktového manažera Václava Musílka. Ahoj Václave. Ahoj Martine. Dneska máme zajímavé téma. Proti klasické montáži, kdy se vrtalo, šroubovalo, máme tady nastřelovací přístroj K Pulza 40E. Je to nová věc v Koposu. Můžeš mi představit ten nástroj? Mě to především zajímá, protože jsem zažil klasickou montáž. O kolik jsme třeba rychlejší proti běžné montáži? Tak když se podíváte na ten nástroj, tak je to samozřejmě pěkný nástroj. Co se týká rychlosti, tak troufnu si říct, že jsme třeba až 8krát rychlejší než při klasickém vrtání příchytka plus nějaký šroub do betonu nebo kotva do betonu. Víme, že existují nástroje jak čistě elektrické, tak plynové. Tento nástroj teda patří do jaké skupiny? Tak naše nastřelovačka, ta patří, je to plynová nastřelovačka, takže používáme čistě plyn k tomu, aby jsme přistřelovali naše příchytky. Když porovnáme klasický způsob vrtání, já jsem zažil teda hodně, ale takový ty klasický příklepový kladiva, 2 jouly, to už jako byl dobrý stroj. Přistřelovací pistole má jakou sílu? Tady máme 82 joulů. To je to s tím, že samozřejmě je výhoda tohle zbraně i to, že si můžeme regulovat ten výkon. Takže podle typu materiálu, do kterého nastřelujeme, tak si i regulujeme v podstatě, kolik joulů potřebujeme, aby to bylo vyhovující pro tu danou tak to už je síla 82 joulů. Jaký materiály můžeme použít jako podkladový pro takový stroj? Tak samozřejmě jsou to různé druhy betonu, takže od nějakého klasického betonu, nějaký C20 až do C50, 60. V podstatě další, do čeho můžeme nastřelovat, je předpjatý beton, ocel, takže všechny možný kovový íčka, mostní konstrukce a další věci, do toho se dá nastřelovat touhle nastřelovačkou. Vidím různé typy hřebů, tak jestli mi můžeš přiblížit, k čemu ty různé typy jsou? Tak máme celkem 3 typy hřebů. Když bych to řekl barevně, tak je odlišujeme černé, dejme tomu, to je ten klasický beton, nějaká cihla, omítka. Co se týká těch oranžových, ty bych nazval spíš takovými univerzálními. To jsou nějaký ty 17 na dílku. Ty se používají do oceli, železobetonu. Co se týká těch šedých, ty bych řekl, že jsou také univerzální, ale je to s tím, že tam nezůstávají zbytky toho plastu. Jak je tady vidět, tak víceméně ty hřeby jsou vždycky po 10 kusech v takovémhle platíčku a to se potom zastrkává do té zbraně jako takové. Kolik se nám teda vejde do té zbraně hřebů, aby jsme tam mohli plynule pracovat? 20 kusů. 20 kusů. Takže 20krát za sebou můžu bez problému vystřelit. Je to teda plynový nástroj, ta plynová náplň mi stačí na kolik výstřelů? Garance toho, že 500 kusů hřebů přistřelíš, když bude vyšší teplota, taky 750. Takže je to dáno samozřejmě i okolním prostředí, takže 500 je garantováno, že to vždycky vyjde. Ty jsi nakousl tu teplotu, tak ten stroj pracuje v nějakých limitech od do? Tak ten limit je daný možná lidským faktorem, takže nikdo nechceme pracovat minus 15, ale dejme tomu, ten plyn funguje od minus 15 do plus 49 stupňů Celsia, takže nikdo si nemyslím, že pokud budeme tady v našich standardních podmínkách, že budeme dělat minus 15 nebo zase naopak v plus 50 stupních skoro. Co se týká váhy, jak dobře se s tím pracuje, třeba i nad hlavou? No tak řekl bych, že třeba proti jiným zbraním je ta poměrně lehká, má 3,7 kg, slušná ergonomie, takže myslím si, že s tím, co se týká váhy, určitě není jakýkoliv problém. Balení teda, když vidím platíčko, pokud si koupím karton, kolik tam mám těch hřebů? Tak balení. Prodáváme balení po 500 kusech a v každém tom balení je ta plynová bombička. Takže balení je včetně plynové bombičky, 500 kusů
Dává to logiku, na 500 hřebíků jeden plyn, takže ten plyn mi 100% stačí. 100% vystačí na tu krabičku. Vidím tady nějakou značku ohledně baterie, tak tam je nějaká baterie, k čemu slouží? Ta baterie nám slouží k tomu, aby jsme viděli plnost té plynové bombičky. Je to čistě jenom ukazatel toho, kolik plynu v té kartuši ještě je. Takže nějaký řízení. Takové. Řízení, přesně tak. Ještě se zeptám, je tam nějaká bezpečnostní pojistka proti výstřelu na prázdno nebo nechtěnému výstřelu? Samozřejmě, že ten nástroj má pojistku, že není možné, že by ten nástroj vystřelil, aniž by nebyla zajištěná ta přítlačná síla k tomu danému materiálu. Jasně. No a teď se teda dostaneme k těm našim příchytkám. Jaké máme typy příchytek a jaké můžeme pomocí tohoto nástroje přistřelit? Tak máme typy příchytek naše 67. Zde bych upozornil, že jsou s funkční integritou, vydržejí 90 minut požární odolnost. Jsou to nové příchytky, jsou to příchytky bez díry, jsou z 1,2 až 1,5 plechu. Je jich celá řada, když to vyjmenuju, jelikož je to celá nová řada, takže bych řekl, že to je příchytka 6706, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 a 25, takže celá takováhle řada příchytek, kterou můžete přistřelovat nově s tím krásnými hřebíky a těmi samozřejmě našimi krásnými příchytkami, takže jsou to takovéhle příchytky. Teď, když si to teda představím, mám v ruce zbraň, do druhé ruky teda vezmu příchytku a musím to teda přistřelovat. Určitě ne, samozřejmě kouzlo je v té magnetické hlavě, která ta zbraň má a přistřeluje se pomocí magnetu. Takže vezmete zbraň, magnetický nástavec, tady už máme daný, přindáme příchytku, krásně drží. Takže mi stačí jedna ruka. Pálím. Přesně tak. Takže i když budu někde na žebříku, na plošině, budu prostě někde ve výšce, takže jednou rukou to bez problému. Ovládat bez problému. Tak já se ještě vrátím k těm nástavcům. Vidím tady, že jsou dva nástavce, takže pokud potřebuji příchytku kovovou, magnetický nástavec, pokud ji nepotřebuju, můžu vyměnit nástavec a střílím rovnou hřebíky. Přesně tak, takhle to funguje. Když si řekneme, tak ta výměna je v podstatě úplně jednoduchá. Tady je pojistka, vytáhne se víceméně zásobník, vyndá se nástavec, nový nástroj a zase se v podstatě zaklapne ten nástavec. Já se ještě vrátím tak k té baterii. Ještě mě napadlo, jak dlouho mi ta baterie vydrží? Kolik těch výstřelů nebo jaký cyklus? Je to v podstatě na 3000 výstřelů, je to takhle malá baterčička, která je, samozřejmě je k ní nabíječka dodávána. Normálně se nabíjí, zandám a 3000 výstřelů. Myslím si, že víc není potřeba, protože na ten den to bez problémů vystačí. Jasně. Co se týká potom nějakého následného servisu, vidím, že ten stroj je poměrně jednoduchý, pohodlný pro tu práci, ale předpokládám, že nějaký pravidelný servis je asi potřeba. Samozřejmě pravidelný servis je potřeba. Zhruba po těch 30 000 ranách je potřeba ten nástroj nějakým způsobem vyčistit a nechat zkontrolovat. Takže tu možnost my jako Kopos Kolín máme, ale máme na to samozřejmě tu externí smluvního partnera, který nám to zajišťuje. Co se týká potom nějaké ceny, to se, předpokládám, dozví naši zákazníci na našich stránkách nebo v ceníku? Předpokládáš dobře a samozřejmě, jelikož je to nový produkt, tak bych řekl, neváhejte a věřím tomu, že i s našimi obchodníky se domluvíte na úplně super ceně. A pokud někomu nestačí video představení a chtěl by si to ošahat, chtěl by se s tím nějak seznámit, tak jaká bude šance? Tak samozřejmě do oběhu máme několik zbraní, takže není problém oslovit jakéhokoliv našeho obchodního zástupce, případně nás a není problém přijet, ukázat jim to, případně se předvést v nějakém velkou obchodu, vyzkoušet si to, aby skutečně každý viděl, že vlastně rozebrání ty zbraně je vlastně opravdu absolutně jednoduchý. Tady vytáhneme baterku. Co bych z toho ještě mohl dostat ven? V podstatě tady je na servis, kdyby to bylo zaprášené nebo nebylo. Vyčistit vysavačem, přesně tak. Nic komplikovaného. Kdybych měl jít do detailu, tak ještě vytáhnu i tu plynovou bombičku. A tohle je vlastně celá věda, nevěda v podstatě. Perfektní.
Takže já ti poděkuji za představení tohoto nového zařízení. Věřím, že to je další posun v těch možnostech, které máme, co se týká montáže našich kabelových příchytek a věřím, že zase nás překvapí něčím dalším, něčím novým. Třeba rozšíříme i ten sortiment toho, co se bude moci přistřelit a budu se těšit na nějaké další video. Tak já ti, Martine, taky moc děkuju a tak na závěr asi tu zbraň zase zpátky složím a doufám, že naši zákazníci budou spokojení a že si dokážou představit tu krásnou zbraň u sebe doma, protože si myslím, že tu práci to skutečně ulehčuje a dneska čas jsou peníze, takže já se dám do toho, abych tu zbraň ještě znova složil, aby nám zákazníci skutečně věřili, že to je poměrně jednoduché. Hloupneme tam tu plynovou bombičku, dáme tam tu baterku a v podstatě máme hotovo. Je to nachystáno. Můžeme jít do akce. Tak jo. To bylo představení nastřelovacího nářadí K-Pulsar 40E, kterou najdete včetně příslušenství v nabídce Kopos Kolín. Mějte se hezky, nashledanou.